Takže vás zdravím tady u dnešního videa. Dneska jsem si připravil další video, vegetariánské jídlo, přátelé. Máme tady vegetariánské jídlo, protože nejsme jenom tady lidi, kteří jedí normální jídla, samozřejmě, neboli, jak bych to řekl, nejedí třeba maso. Tak mě to docela zajímá a nevím, jak vás to bude, přátelé, zajímat. Ale snad jo, přátelé. Tady toto vypadá docela zajímavě, to bych si možná i dal já, přátelé. Vypadá to fakt dobře. Fakt to vypadá dobře na to, že to je vegetariánské jídlo, tak jako říkám, úplně prsto v pořádku, jako by, že přátelé, tady máme další jídlo. Dáme tady, to vypadá jak čočka, ale není to asi čočka, je to nějaké zdraví, nevím, vůbec nevím, nemůžu zhodnotit to, jako nevím, co tam myšmaš je, prostě nějaká to, jdeme dál, máme tady další jídlo a docela zajímavý, místo masa tam mají něco, taky nevím vůbec celkově. Já se v tomhle tom nevyznám, ale vypadá to docela taky zajímavě. Tady máme máčku a do toho rýžu, pěknou, dobrou rýžu. A to jedí všichni, takže nemůžu nic říct, frajeři vegetariánský. No a jdeme dál, přátelé. Co to je? To vypadá jak květák, lidi. To vypadá jak květák. Ale docela zajímavě. Oni mají docela zdravý jídla, takže asi prostě milují zdraví, že jo, takže tak. Ale co je dneska zdraví, že, přátelé? Co je dneska zdraví? Tady máme další, to vypadá taky úžasně, krásně. A to bychom si dali, že. No, přátelé, jdeme dál, tady máme vegetariánský jídlo taky, hele, ale to vypadá jak tortila. Přátelé, oni jedí tortilu? To jsem ani nevěděl. Sakra, to jsem ani nevěděl. Helejte, já vůbec jako neschazuju vegetariánské jídla, jo? Takže říkám si, že toto vypadá docela taky zajímavě a vypadá tak, jak kdyby to bylo naše normální jídlo bez toho, aniž by to bylo vegetariánský. Takže úplně úžasný jídlo. O, tady je nějaká rýža se zeleninkou. Taky si to tady pěkně vyhráli, přátelé. Krásný, krásný, fakt krásný. Krásný. Jdeme dál, možná oni jedí i jabko. Cože? Oni jedí jabko. To jsem ani nevěděl, přátelé. No, mají rádi asi houby taky, takže to je tak nějak normálka. To mi přijde taky takový normální. No, tady zase budu propagovat něco, co není vhodný, že jo, samozřejmě. Ne. Přátelé, bramborák. Já vidím bramborák. Jak oni můžou jíst bramborák, lidi? Teď mi řekněte, jak oni normálně jedí bramborák. Bramborák, lidi. Bramborák. Jako vypadá to, že je to fakt bramborák. Takže to jsem ani nevěděl, že vegetariánské jídla může být i tam bramborák. Tady máme další, samozřejmě ňamka, taky úžasná. No, tohle bych si docela dal. To je fakt cool, tyjo. To je fakt cool, lidi. Tohle je fakt dobrý. To vypadá fakt fajn, toto. No, tady to je zase nějaká zelenina, tyjo. Zase nějaká zelenina, prostě. Oni jedí furt jenom zeleninu, tyjo. Nic taky nesnědí, jenom zeleninu samozřejmě. No, nejle... tady je bramborák s nějakou krémovou, nevím čím, krémovým. A nějaká asi krémová omáčka. Docela bych si to nedal. Nechci jako kritizovat, ale to bych si nedal teda.
Jako bramborák ano, ale ta omáčka se mi moc nelíbí, přátelé. Moc se mi nelíbí. Ne, ne, ne. Ne, ne. Tady je bišmaš samozřejmě, tady máme zeleninu zase, samozřejmě asi jedí furt jenom zeleninu. Maso bez masa, prostě já mám rád maso, přátelé, tady je další asi tortilla nebo palačinka, nevím. To je prostě to tak. Přátelé, já si myslím, že z tohohle vegetariánského jídla je to všechno. Takže se s váma tady rozloučím z krásného videa a budu se těšit na další video. Přátelé, zatím čau.